Čus, já jsem Šimrejka a dneska došli vidíko z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme po skoro 4-5, no, po 5 měsících tady máme Vánoční tycoon. Tohle je to nejlepší, co může se stát po 5 měsících, že jo? Já vím, ne? Dělám se legraci, ten tycoon jsme našli momentálně až teď, takže omlouváme se za to, že bohužel vychází až teďko a ne, že to nevyšlo na Vánoce. Ale ten tycoon vypadá prostě super, jak jsme si řekli, že prostě si ho natočíme, i když teď nejsou ty Vánoce, takže doufám, že vám to nevadí. A pokud se divíte, proč tady jedna ta tyčka je zničená, Martine, objasníš to? Tohle to se stalo, přesně. Tohle to byla rekreace té situace, co se stala. Jo. Já si říkám, jaká rekreace, ale dobře, no jo, dobře, rekreace prostě tý situace, ano, ano, no ale Martin už nedostal ten Emerald blok, takže... On ho čornul, víte co, jo? Jo? Já bych šel hrát, co radši. Dobře, chceš růžovou nebo modrou stranu? Já si beru růžovou. Dobře, takže se od toho vrnul, jak pokud nevíte o co go v tom tycoonu, tak už jsme točili dva tycoony podobný. Můžete se když teda dopodívat jakoby ve videích a podobně. Jde v podstatě o to, že budeme prostě stavět barák, ve kterém budeme neustále mít prostě nějaký dropy, kterým budou vydělávat peníze. A v tomto případě budeme vytvářet evidentně asi nějaký hračky prostě na Vánoce. A doufejme, že nám je nikdo nebude chtít sebrat, třeba Grinch se tam objeví, který nám bude třeba chtít to právě zničit a sebrat ty prachy taky, že jo? Je to možný. To by dával logiku, no. No uvidíme, nemusíme to vrhnout, nemusíme tam se jako skočit, zapneme to a určitě pokud se vám bude v rejku, nezapomeňte hodit like, třeba 1000 lajků, jako vždycky, bude to paráda. Takže, samozřejmě tu máme tutoriál zase. You will need to spread Christmas cheer. To spread Christmas cheer, your droppers will be generating Christmas toys for boys and or girls. Another way you can spread Christmas cheer is by grabbing a Santa's bag from your Santa bag deployment in your building and then delivering it to the village through the candy cane archway. You can purchase buffs to help make delivering presents easier. Dobře. In order to win the game, you must deliver one Santa's bag to the furthest house in the village, but it is only accessible using Santa's sleigh. To get Santa's sleigh, you must build your building all the way to the roof. And on the roof, you will have the ability to purchase the sleigh. Guys, don't forget to have a lovely time and please enjoy the map and also have a Merry Christmas. Jo. Počkej, takže chápu to samozřejmě, že na konci úplně na vrcholu bude budou nějaký saně, pokud jsem to teda pochopil. Jo. Vypadá to tak. A ty já vypadá saně? To, že no. Já vypadá to, že já dělám pro holky věci a ty pro kluky. Jo, já tady koukám, že teďko vytvářím, mám tady teda Lego a pak mi to tady ukazuje, že za stovku můžu vytvářet... Já vytvářím rtěnky. Ježišmarja! Vážně, Martin vytváří rtěnky. Dobře, tak jo. Jinak já tady mám teda podobně lightsaber, jo, že budu moct vytvářet, tak to bude sranda. Jinak, ale nevím, co to bylo tamto s tím Santovým měšcem, nebo co to bylo jakoby... Nevíš? Hele, nevím, ale jo, počkej, že my musíme, no. Vlastně... Jako donášet je někam, jako by vyhrajeme něco... tím, že doneseme dárek do nejdál vzdáleného baráku, ale ten je dostupný pouze S těma saněma, jo, přesně tak. Jo, a když takhle jako odnášíš ty dárky, tak co za to dostaneš jako prachy. Ty za to dostaneš 1000! Jo. Aha. No tak to ne. Ne, a počkej, ale jako víš přesně jako kam se to má dát, nebo to si to dala prostě random? Typu random, no. No dej, koukám, že ty jsi to dal teda, jasně. To je zvláštní. No dobře, v tom případě teda musíme takhle vydělávat teda prachy a investovat to do něčeho, že jo, potom dát do nějakých těch dropů a takhle. Ano. Teďko tady jdu k nějakému baráku, ale hele, nevím, já jsem teda šel k nějakému baráku, ťuknul jsem na ně a nic, jako jo, tak já nevím.
To je takový zvláštní trošičku. Jo, 1000 Christmas cheer, jo. Jo, k tomu to máš takhle donést, ty ne, že máš jako dojít k baráku a jakože tam třeba... Ty prostě právě, jako ty to musíš donést. Jenom prostě k tomu stromku, jasně, okej. Okay. Zajímavý, takže myslím, že takhle aspoň navíc prostě vydělávat prachy, tak to docela jako fajn. Přesně tak. Jako celkem se to hodí, takhle jako prostě jenom takhle bonusovej cash. Dobré, tak jo. Jo, už mám do 2600 tady, za 2500 si můžu koupit, jo, teďko dělám sluchátka. Co máš ti vůbec jako druhou věc? Já teď tam měl nějaký boty a teď dělám sluchátka. Jo, takže máš vlastně... Ale samozřejmě jedno růžový. No jasně, no. Já teďko mám teda, že za 25 000 můžu koupit water gun, což bude docela jako zajímavý. Když takhle... Můžu, co? No tak to bude hodně dobré. Okej, okay, no. Tak, já jdu dál. Já jdu do taky, ty už jsi skoupil, se skoukám, že teda ty, Wolsey. A... Dobroš, no. Nevím, jak teda to odnášet teda do těch lepších zón. Nebo tady jsem něco viděl, jako že jsou tady dokonce i nějaký lepší zóny, že které jsou jako dál a takhle. Předpokládám, že potom možná budeme mít nějaký různobarevný pytle a ty budeme roznášet do těch různých baráků. Je to možný, no. Teď třeba koukám, že je nějaká jako žlutý beacon, tak já schválně vezu dovnitř. Můžu tam teda otevřít ty dveře? Jasně, můžu je otevřít a získám... Martine? Tam nepůjdeš! Dobře, tak já půjdu do jinýho. Ne! Dobře, ty zvedku! No dobře, tak tam běž, do pohoda. Takže můžeš vlastně, kdo vlastně fakt jakože dojde nejdál, tak jako dostane nejvíc prachu. Chápu to prostě dobře. Jo a dobře. Ty potom můžeš kupovat i jumbu, nějaký buffy a takhle. No, jakoby nějaký boosty a všechno možný, no. To je tak to jsem nevěděl, že to je takhle dostupný hned od začátku. To je celkem jako vochcávka teda velká, no. Hodně jako, OP. Hodně dost velká vochcávka, no takže, no, dobře. Ale jako co si budem, ono to jako není zas tak velká vochcávka, když máš jako potom jednu věc za 25 000, jo, takže když to tak vezmeš, nejde to zas tak velký, no. No, já jsem teda tady teďko dal další věc, takže už vytvářím teda ty water guny, jo, což je docela fajn. A já jsem si myslel, že se to dá taky trošičku vochcat tím stylem, že si těch balíků třeba vezmeš víc, jo, já jsem tady třeba si jich nabral třeba 10, jo. Já to podle mě nemůžeš udělat takhle, počkej. No já jsem to právě tak chtěl udělat, já jsem si jich právě vzal hrozně moc a ono to nakonec jako mi to tady řeklo, že ne, můžeš jako dávat jenom jeden, nebo neřeklo mi nic, ale jakoby vzal jsem to a nic to neudělalo. Takže škoda, nevadí. Já už jdu rychle se s dalším balíkem hezky. Já taky. A tentokrát to zkusím dojít možná až do toho zeleného, i když to je ten zelený teda docela daleko teda. Jsem celkem zvědavý, jako jestli fakt si to vyplatí na těch 100 táců. Ty jsi to dal... Kam jsi to hodil? Já jsem to hodil do toho žlutýho. Jo, že jsi... Jasně. Počkej. No já tak jak tak koukám fakt jako ten zelený, tak ten... zelený nejde. Já se nemůžu dostat dovnitř. Jo. To je docela jako zajímavý, že teda můžeme teda montovat teda jenom do dvou. Možná jako musíme mít fakt nějaký ten upgrade ještě? Je to možný, že musíme mít nějaký ten upgrade. Mm. No dobře, tak nevadí, no. Aspoň o tom víme, že jako když tak to zase jako... Zas tolik toho chcávat nemůžeme, jo. Nebo no. Tak, já už... Jdu pro další. Co to máš v ruce? Ty už jsi rychlejší, jo, ty zmetku. Speed boost! To je zmetek, on už si takhle koupil prostě boost a už prostě už běhá jak magor, ne? Co? Bože. Okej, okay, no. Za 25 táců. No, tak to je zase dobrý buff. Počkej, takže jakže to dají? Speed boost za 25. A musíš to mít v ruce, takže já jsem si to dal třeba přes F-ko do druhé ruky. Jo, jasně, no, na to koukám. Já se teďko taky jaký co ještě koupím. Ještě mu tady teda, ale mám 172 000. Jasně. To beru, jako, to je z těch peněz, co prostě jsem si teď jeďko nabral, tak jako to je docela dobrý, jako no. Hele, OK, já už teďko vytvářím teda herní konzole. Nintendo Switch! Ooooo! Kámo,
Já dělám switche tady. Děláš switche. Já teď tady dělám nějaký... Já tady dělám růžový ovce. Pěkný. Jsem spokojený. Dobře, tak Martinovi růžové ovce. Přesně tak. A vůbec to nevadí. S těma si chce hrát každý. Jo, lidi, jestli si s nima tak chce zahrát, jo, tak... No, nebudeme ještě nic říkat. Dobrý, ale fakt teda jakoby za těch 100 táců teda asi ten čír jako teda, no ty asi ty věci ještě dávat teda jako nemůžem, no, je to fakt škoda. Musím teda říct s tím speed boostem, to je daleko jednodušší. Je to hodně jednodušší. Jako fakt jako... Jako hodně. Běháš teď jak magor potom. Právě. 235 hajzlát jeden. Tak. Gen plaší. Pink Water Gun pak tady mám. Oh. Já už mám 300 tisíc, okej. Okay. Ha, takže já kupuju další, já mám pet plaší a potom je teda toy plan. Já mám teda ty letadílka mám právě, no. Když mám třeba nějaký rychlý ty krásu, já už tady můžu za 150 tisíc kupovat jako to. Vršek. Jo, tu střechu, ano. To je docela jako hustý, ale... Jump buff za 150 tisíc se mi jako docela kupovat nechce teda, abych se přiznal. Jako docela mi to přijde nevýhodný. Celkem dost, no. Takže teďko momentální chvíli teda asi nejjednodušší bude... Nemůžu... Ne, nemůžu být rychlejší, kdybych si koupil ty buffy dva. A je škoda. Já on to zkoušel takhle. Tak víc co zkusit, to musíš, ne, jako, tak jde jako... Jo, pravda, přesně tak. Teď musím za 500 tisíc koupit nějaký další, co? Jo, no ta Pink Water Gun je za 500 táců. No. To právě ono je, mám taky právě za 500 tisíc mám jakoby právě ty letadílka, že jo. Že to je problém, jak to, že se nemůžeš dostat dovnitř prostě tady do tohohle, to je úplně naprd. Fakt musíš chodit jenom do té stovky, zkus se dostat do té zelený. Pokusím se o to. Možná mě napadá, že na to budeš potřebovat ten jump boost. Je to tady ten strom? Ne. Jako kam jump boost? No do toho zeleného, protože do lejiště sem nedostaneš, takže možná musíš koupit jump boost, aby ses dostal právě třeba ze zhora. Jo, takhle myslíš. Zajímavý. Zajímavá teorie. To je moje teorie, přesně tak. Zajímavá Martinova teorie, dobré. Martinova teorie relativní. Ano. No já už můžu teda za 500 táců to koupit. Tak já mám loď teď za nějakých to. Okej, za milion můžu koupit ATV. Jo. Co je ATV? ATV? Co? Já nevím, vůbec totálně nevím, co to je ATV právě, no. No takže... počkej, možná můžeme... Co? Jo, tak ten zelený je právě, že ten nejvyšší. My musíme teď do toho... Do tady toho koukej, počkej, no právě ten tady taky není, koukej. Ne, možná mi napadá... Jo, aha. Ty máš už jumbus, ty zmetku. Musíš zezadu. Ty máš už jump boost koupenej, no já ano, nekoupil už jsem, ještě, už jsem no. Koupil jump boost, takže jedu. Ují. Co? No okej, okay, no dobře, no tak v tom případě já teda musím furt ještě do toho žlutýho, no. Martin už má teda navíc prachy, což je teda velmi špatné. Co si budem? Prostě jo, tak. Help? Počkej, co neboj. Co nastalo? Nebo já jsem se jenom portnu, jo? Z toho důvodu, že... já jsem spadl do studny, já jsem se chtěl kouknout, jestli tam náhodou nemůžu jako něco prostě vytvořit a ono, já jsem spadl do studny, jako jo. Aha, taky dobrý. Hele, tak já už koupil to za nějaký, nevím kolik. Já za milion jsem teďko koupil už. Jo, já a tež. To, co to ATV je, prosím tě, to je čtyřkolka. To by mě fakt... Ty, co? To by mě fakt jako reálně nenapadlo, že to bude čtyřkolka. A ne, že ne, ale už mi teda přijde, že tady tohoto nošení těch dárků je v celku takový jako... Už začíná to být takový jako k ničemu. Protože jako já za to, že jsem tam jako přišel a odešel, jsem vydělal milion, takže... Právě. Nevím, no, začíná mi to být teda jako takový celkem k ničemu, no. Chápeme se, no, počkej, takže nejlepší je to modrý, jasně, takže půjdeme na tu modrou. Okej.
Dobrý, jdou se dostaneme tady k tomu a můžeme jít samozřejmě zase ven. Jako, je to takový trošičku přivídělek, co si budem, ale že by ti to spasilo. To ne. Jdeme. Právě no, právě. Takže čekal bych trošku, že tenhle ten tycoon bude takový možná trošičku delší, ale mě teda spíš přijde, že to je zatím teda jako nejkratší tycoon. Hodně který, rychlý. Který jsme kdy v životě jako hráli, čiž já mám 3 miliony, jo, během minutky v podstatě, jo. Právě. Ale dropper speed, počkej, to vezmu tohleto, 2 miliony, počkej, ty, no, za 150 tisíc můžu koupit roof, okej. Okay. Jo, já už to mám taky. A za 10 milionů, no, za 10 mega je potom je Suntuff ten back, no. Suntuff back a za 25 je slave. Jo, to je docela jako dost drahá záležitost, teda ne, že ne, jo. Jako jo, no. Za 5 mega koukám, můžu koupit další věc, že já jdu zase dolů. Já jako v podstatě teďko v tuhle tu chvíli fakt jako už mi fakt přijde dost zbytečný teda chodit po ty dárky. Právě. Takže, no, jako je asi jednoznačný, kdo tady ten tycoon jako vyhraje. Přece jenom jako všechny ostatní, že ano. Hele, nevíš, co se může stát. No, to je pravda, no, ale to, já vím, že v tomhle tom případě si to už nic nestane, jako zase, co si budem. Ne, ale tak jako, co, já jsem hlavně zvědavý potom, jako jak bude fungovat to, že budeš moct jezdit na těch saních, teda na féra. Právě, že mě to taky zajímá, jako, jak jestli, to bude sakra fungovat. Jestli v těch saních budeš moct jako lítat, jak Santa, tak to bude top. Ale teď myslím, že asi, ne? To vidím, jo, takže teď musím asi typu hlavně čekat. No, ty prachy, že jo. Právě. No já teda taky budu čekat asi na těch 10 milionů, abych měl teda Suntuff back. Ukoukujeme na ty saně, kámo, nahoře, tak ty jsou pěkně hustý. Jo, ty saně jsou hodně dobrý. Ty vypadají dobře, no. Dobrá, tak jo, tak asi budeme muset teďko bohužel teda čekat na peníze. Maximálně co teďko můžeme udělat, jakože oba dva teda si prostě dojdeme teda pro 300 tisíc ještě jako bonusové peníze asi, já tam asi dojdu. Jo, já tam teď došel, prostě abych měl něco co dělat než to, než že jako se to vydělá. Právě, je takový ten příjemný bonus za tej padák. Přesně tak, ježiš, takže já ten vzal. Další jako aspoň peníze prostě a stejně prostě musíme čekat, než prostě se vydělá těch 10 milionů. A pak právě čekáš, než se ti vydělá 25 milionů, že jo. Pamatuju si, jak jsme minule měli, jak jsme minule stavěli banku a tam na konci nakoupili prostě jakože fakt bankovky. A ty nám dávali hrozně velký jako boost, to bylo jakož docela šílený. Právě. Koukám. 9 milionů 200, Martin teďko přijde, bude mít 10 mega, už to úplně to vidím, no dobře, 13 mega. 13. Ej, no přidej trošku, ne. Dobrý, já mám taky 10, tak já to tam taky jdu rychle instantně hodit. Jo, a teď už jenom čekám na 25. Já už tam myslím, no koukám, no more droppers to buy. Jo, dobrý, takhle jak tam jsou ty Santovy bágly. Tak jo, no, takže 25 mega, to vlastně už fakt jenom čekáš, Martin tam už taky zase nese dalších 300 tisíc, co tam vidím. A osobně jsem teda docela dost zvědavej teda jako co se stane, až jakoby získáš ty saně, jako kam přesně budeš moc letět, protože tady není jako kam, ne? To podle mě půjdeš, když se na to kouknu. Nebo je to dáme na tu žlutou věž? Hele, je to, ne, to podle mě, prostě poletíš na střechu a ze střechy tam budeš moct skočit. Myslíš jako do toho baráku? No, asi. No právě přijde, že ne, protože ten barák je právě jenom za 100 tisíc a tam to modrý, ten modrý beacon je za... Ne, ten modrý, ten zelený beacon. Zelený beacon je za stováka právě. No ten zelený beacon je tam, kam vyletím, a právě že nahoře tam je nějaká černá věc, to vypadá jako nějaká dráha, jako asfaltová. Martine? Já vím, zněl to divně. Ne. Kdo má saně? To si, počkej, já musím rychle jít pro bagl, já ho nemám, do hajzlu. Dělej, jde mi bagl, dělej a rychle do těch saní. Neříkej mi, že tam budu dřív než Martin. Ne, počkej, ale já po těch saních jedu jenom. Kámo? Kam mám teda jet?
WTF? Kam s těma saněma? Já teď reálně nevím, jako co si budem, já fakt jako nevím, kam s těma saněma. Já jenom lítám kolem dokola. Možná takhle? Jak ses tam dostal? Tady. Ne! Jak ses tam dostal? Já jsem se nějak dostal v určitý výšce. Byl jsem dostal ještě nahoře. To si děláš srandu! Jo, ty seš v tom komíně, že jo? Jo, po komíně a dolů. To si děláš legraci. A kolik jsi dostal? Počkej, 100 milionů? Jo. Oh, yes. Počkej, tady je něco nahoře. Počkej, co to je? To je nějaký trůn. V tom stromě. V tom stromě? Ukáž. To je, kdybych já prostě jel, no, vezmete, kdybych já jel tam přesně na tu střechu, jenže já nevím, proč mi to prostě spadlo úplně do dolů. Ale ono se to ovládalo strašně blbě. Jako čím jdeš nahoru? Já fakt nevím, já jsem prostě byl v určitý výšce díky tomu, že jsem zaparkoval v prvním patře u mě, protože jsem taky narychlo bral prostě ten bagel. Prostě rychle! Ne, asi, prostě rychle, ať ho mám. No počkej, právě no. Tady ten komín. V krbu dole je krb. Jo, dole je krb. No tak to vidíte, no tak to byl teda jako boj teda na život a na smrt, a škoda teda, no. No. Tady jsem v saních, no. Já nejhorší je teďko, že já, jo, dobrý. Tak spacem? Jo, aha, spacem. Celou dobu to jsi mohl jít nahoru spacem. Je, ne. Ups. No, nevadí. Koukám, že teda hračky už mi dokonce vylejzají z toho konvejeru, že už se to nedá nikam dávat, což je teda jako zajímavý. No a vlastně tohoto bude asi všechno teda z toho... Tam Martin jede z tohohle tycoonu. Martin v saních nám krásně odlítá. No pozor, tam umřeš. A my se snad teda doufejme uvidíme u nějakého dalšího jiného tycoonu, sice ano, jo, je to vánoční tycoon a jak bohužel vlastně točíme to až právě, co se dá dělat na konci dubna, jako je to furt ještě takový ten apríl, dejme tomu, jako ještě furt je duben a no, uvidíme se když tak někdy jindy u něčeho zase jiného. Tak zatím, jde se, čus. Ahoj.